No! Vážení přátelé, tak, povídej. Dneska je pátek, že jo? Jo. 3. června 2016 a my máme tady v Pavlišově, to je mezi Hronovem a Náchodem, nahoře na kopci ale, sraz SPŠS Dobruška, a to po 55 letech, kdy jsme v roce 61 minulého století absolvovali školu. Takže už je nám moře let, já to klidně řeknu, 73 roků. Je nám všem mimo asi dvou vyučených takzvaně. Od Ivambery a Jana Nováka, kteří mají o 3 roky více. No. A protože my jsme tady s Haliou přijeli první, hledali jsme to, tamhle nám paní na zastávce poradila. A je to tady hospoda u Vlčků se jmenuje. A my jsme to přenesli sem poprvé dneska z Náchoda, z Bonáta, kde už to byli zloději a bylo to křesťanský všecko drahý tam. Takže jednou za rok vždycky se takto scházíme a samozřejmě budeme točit asi 20-minutový video. Koukám, že už přijíždí další auto, to bude někdo taky. František asi. Má to být 2-3 hodiny a je 14:45. No, tak. Kdo? Takže, no, to je. František. To je. Ne. Takže se bude točit. Hotovo. Má to. To je nějaký to. Majitel. No, prosím. A takhle se pomalu tady scházíme. Jako druhý přijel Olda, Klugár a třetí Otávám Bela s paní. No. A to je nás tady prvních pár. Já si půl třetí. Hali. No. A budeme potom postupně pokračovat dál natáčení. Ano. Správně. Ty nejsme, máte všichni, já vám to napíšu, jo? Pokračujeme v natáčení. Vážení, přešli jsme do salonku nekuřáků. Ano. I když zákon o kouření ještě nebyl schválený, že? Já teda do... Já doufám, že se jim to ani teď nepovede, jo, no ale uvidíme. Já zase doufám, že jo. Takže, Pepo, jdem si nakouřit ven, víš? Dobrý. A my si jdeme s Pepou Mackovým zakouřit ven, protože tam je nekuřácký salon. A teď nám tady přišli další kamarádi. Olda Manichu z Náchoda, Jarda Ulrichu z Náchoda. Nejhorší o tom je, když pak je Náchod ucpanej, no, tak to využívají i ty, který nejedou. Vítám vás, přátelé. Další účastníci. Přátelé, bude video, protože je to 55-letý výročí. Jasný? Výročí. No. Vážení. Ale kdyby, tak jsme telefonovali, kdyby jsi to řekl. Pepa Macku ne. Jede, František řídí a Ota Vamberu, o tom otoč se do kamery. Velitel vozu, tady zapomněl. Je, no. Pomalu, v tomhletom lesejku je jeden bunker, ale musí se takhle tady zastavit a jít tam se podívat, že ho nevidíš. Já viděl tam nalebo bunker, no. A na rovině, takhle, no. Krásně je celý vidět. A my teď jedeme na rozhlednu. Koukej, tamhle je zrovna. No, to je druhá bunka, no. Ten je tady. No. Tak ti tady ještě vezmu ten bunkr, Pepo. Je dál, no. A i do toho stříleli asi. No jo, to no. Němci pitomí. Tohle máš rozhlednu. Ne. Takže, tadyhle je napsáno. Izolovaný pěchotní srub TS1A. Vážení. Jdeme se
na něj i podívat. A je tu i rozhledna. Ale kurva, tady kdysi byl vidět ten betonový práh. Ten bunkr, tamhle má dva zvony, že jo? A tadyhle je vidět ten betonový práh. To se na to pojďte podívat. No. Prosím, celé kráse, tato rozhledna, na kterou tedy vylezeme, ta rozhledna se jmenuje Na signálu a je to tady se píše turistický region Kladské pomezí. No a vystoupáme nahoru, tedy o bude něco. No, točí se, čtyři jsme se vydali na rozhlednu. Tady další bunkr je tady za tím lesejkem, jo, a pak to vede dolů do... Ten bunkr si tamhle vzadu ještě natočím. A pak to jde nahoru na Maternici a tam měla být taky ta velká tvrz s podzemím. Jo, jo. Jirová hora se to mělo jmenovat. To je, Josef, to je Ostaš? To je Ostaš tamhle, ano. Dobrý. Jsem trochu zadýchanej, turisti jsou tady, zdraví. Taky zdravíme. Tamhle dole máme parkoviště na auta, my jsme přijeli tamhle někde tím směrem, no a je to paráda. A tadyhle je vidět ten jeden bunkr, má dva protiletadlový zvony. A tamhle je další bunkr, já ho trošku přiblížím. No, tenhle přiblížím taky. Prosím, a to je kraju Náchoda, mezi Náchodem a Hronovem. A je to, jsou to hory a jenom je škoda, že jsme se nebránili v takovém opevnění a ten podělaný Beneš dvakrát vzdal mobilizaci. Odvolal. No jo. Takže by to bylo taky nebylo jednoduché. No o to, když ten poslanej Beneš dvakrát odvolal mobilizaci. No. Beneš to poseral. No a pak uteče do Londýna s vládou. Víš, Pepo? Ty to nevíš, kdo uteče, že vyhraje? No jo. On ale utek do Ameriky a jelikož Roosevelt s ním nechtěl mluvit, že prezident, který uteče, není prezidentem, tak... Takovýhle opevnění jsme měli kolem republiky lidi. To je. Ani sedminásobná přesila Němců by to tady nezdolala. Je nás tady dost. Vypadá to jako v úle. Víš, Miloši? To jo. Já se musím ještě přivítat s některýma. Jo. Já to vezmu takhle, aby bylo lepší. Nebylo to proti oknu. Takže. Vali! Ahoj! Ahoj! Jaromíre! Nazdar! Ahoj! Jak se ti neklepe ruka, Hejku? Ahoj! No jo, tak mám na to roky už. A tady je pan Dolek! Nazdar! Ahoj!
Tak Zdenek večere. Co ty tam máš? Ještě Tak podíváme se, co dobrýho Zdenek mám tady, že? No a ten si dal. Tady už jsou všechny večeře. Tantíško, my teď vás trošku natočíme, vy nás fotografovali, my vás natočíme. Tam je foto s manželkou.